Čau to lidi, vítejte u nového videa. Dneska je neděle ráno. Jedu si kardio trošku, 7:40. Přítelkyně mi spí, takže jsme se domluvili, že půjdu co nejdřív, aby když vstane, že abych tam byl. Jdu si pro ranní kardio dneska, takže hodinu si musím ještě to, jak přijdu do fitka, tak hodinu být na pase a pak zase 15 minut půjdu z fitka. Prší, sere mě to, neříkám, že ne. Dal jsem si svoje věci, co jsem říkal v minulém videu. Nevím, jestli jsem to říkal, ale asi spíš, jo. Dal jsem si nově teďkom do batohu, mám elektrolytry, takže to aspoň bude ještě lepší trénink. A uvidíme se na pase, no. Bo tady prší a chče mi aj na ten mobil, takže mi to sere docela. Takže mějte se. Takže jsem už po kardiu, zmokl se nechci, bo prostě, no, začalo prostě extrémně pršet, jak by to. Takže mám promočené celé kalhoty, jsem si to radši dal na topení a zjistil jsem, že mám takovou obrovskou díru, ty vole, v botě. Takže první věc, když jsem vstoupil do kaluže, tak jsem měl pohodeň. Takže tak nějak zapozoval jsem si pak ještě po tom kardiu, abych se na ty pózy jakoby zdokonal. Vemu, nevím si nic, já teď úplně jsem to po tom kardiu úplně mimo. Udělám si 3 vajíčka jako voli oka, pro přítelkyni taky, ona to úplně zbožňuje. Dám si k tomu 2 krajice chleba, těch rýžových chlebů teda. A možná si dám na to rajče, dobře si to nějak okořením. Dneska mám mít chest day, takže možná ho vám natočím. Uvidím, jestli na to nezapomenu. Jsem zapomněl mikrofony, teď jsem si to uvědomil. Nevím, jestli je to uprostřed videa nebo na začátku. Takže je to docela blbé. Takže omlouvám se za ten zvuk. Jsem tady, nezapomněl jsem natočit chest day, bo prostě jsem si naštěstí vzpomněl. Mám konečně mikráky, bo ráno jsem prostě nezapomněl, nevadí. Nechci to obkecovat, bo prostě se mi chce cvičit. Půjdu flies, ale s malou váhou, bo prostě potřebuju si to nějak jakoby zacvičit pořádně technicky. Jsem sebe neslyším přes ty sluchatka, takže to nevadí. Takže pojedu asi 7, 5, na teď si pumpu. Dobré. No, ty vole, někdo si to tam jebnul, ty vole, pod ten stroj, bo tady to ujíždí. 7,5. Ach jo. Nevadí, aspoň se to našlo. Dobré, jdeme 7,5. Ty vole, no. Moje mi z toho spadly sluchatka. Ale budou nějaký ty ústřižky z toho. Aspoň 20krát ze stopkou jsem to asi nedal. Abych to nějak jakoby katoval. Bo mě zbývají ještě 2 měsíce. Asi podle počtu. Také ústřižky budou cca z 4 cviků asi si dám. A pak vám asi natočím to. Malou pumpu možná. Uvidím, jestli na to nezapomenu. Dobré.
už jsem odcvičil 2 cviky, teď budu 3. káble na vrchní čest. Jako, mělo by to být na vrchní čest, jestli to nebudu blbě cvičit. Takže si tam dám strašně malou váhu, 10. Without love, pain, I can't get enough pain. I like it rough, 'cause I'd rather feel pain than nothing at all. You're sick of feeling numb, you're not the only one. I'll take you by the hand and I'll show you a world that you can understand. This life is filled with hurt when happiness doesn't work. Trust me and take my hand when the lights go out, you'll understand. No dobrý. To je v prdeli, ty vole. Jsem si poškrábal no moje hodinky, ty vole, vidíš to ulomene? Nevím, jestli to jde vidět, že tady tak je poškrábáno. Tohle to. Ty pičo. Takže tenhle cvik je hlavní enemy mých hodinek teď. No nic, jsem si ty vole za 600 ty vole hodinky, tak si dojebu tady tímhle s tím cvikem. Tady aspoň na televizi, to je jediná aspoň dobrota tady. Je docela pozdě, zítra se jde do školy. Musím si ještě udělat oběd na zítra, bo bohužel ve škole mi tam nedají kuře z ryži, co normálně jím. A svačinu, takže to vám natočím až doma, jak si to udělám zase, takže mějte se. Takže jsem doma, dělám si oběd na zítra, kuře, to je jasný. Z ryží, nově jsem si tam do toho dal hrášek, abych to měl aspoň nějakou zeleninu. A teď si dělám večeři, takže si dám 6 rýžových chlebů s proteinem. 2 tuňáky, jeden bez oleje, jeden s olejem, takže ten olej do tohohle z toho vliju. A abych využil vůbec ten olej, tak si rajčata do toho dám, no ne čemu dám, ale dám si 1 rajče. A tady jsem si udělal 10 dalších vajec na tvrdo, abych měl na snídaní do školy. S tím si dám ještě 1 banán, si to rovnou už nachystám. Taky velké banánky. Tak, dobrá. Tak když tak zítra ráno se vám ozvu. Zarec lidí je ráno. Přesný 6:31. Jdu do školy, ty vole. Dal jsem si co prostě minulé video. Ty suplementy ranní. Musel jsem si vzít, no jo, ty jiné boty, vole. Tam ty, no, prostě byly ještě promáčený. Aspoň budu mít kardio boty, vole, k vlaku, to je cca těch 15 minut. Tam si posedím, aspoň kdy budu stříhat video. Zdravím vás, ty vole, ve škole. To je moje na praxi. Takže mám tady ten proteinové mlíko bez cukru. Musím si dojít snídaní, 1 vajíčko, 1 rýžový chleba, ještě mi zbývá, ještě banánek si dám. Ale jo, jde to rychle, musel jsem stávat ty vole na... Prostě brzo jsem tu šel, no. Takže tak nějak, no. Přežívám praxi. Obědová pauza, to je paráda. Bomba. Čau to lidi, dneska je další den. Je 7:44 cca. Bohužel tam mám bundu, takže já jsem se ráně nepodíval. Dělám si ranní kardio, bo prostě mám volnou hodinu a nechci to jakoby prosedět. Takže teďka mám 20-minutový kardio. Byl jsem na novém haircutu, to vám ukážu asi později, bo mi je teď zima na hlavu. A dneska se mi to změnilo tím, že dneska mám změněný jídelníček, takže
včera, jak jste viděli ten Miller Milk a banan, tak to bohužel od dneška mizí. Takže to znamená méně jídla, teď budu smutný. A blbé uvědomění, že říkám teď tak, že furt. Nevadí, já jsem dost unavený po ránu. Zbývá mi ještě tak jako 38 minut. No, hezké počasí je zrovna, ale zima jak svině. Jo, co jsem chtěl ještě dodat, dneska je ještě 18. září a vážil jsem dneska 76,6 asi. Teď to z hlavy nedokážu to dát. Ty vole, zajíc tam poskakuje. A ještě jsem chtěl říct, že včera jsem natočil po praxích cvičení z důvodu toho, že tam nikdo nebyl a já nemám stativ, jak kde byl. To znamená, že jsem si prostě nemohl natočit video a nechtěl jsem je tam starat ty lidi, ty vole, ať mě natočí. Nevadí. Tak aspoň máte ten nějaký shrn, co vám říkám. Doufám, že to někomu aspoň se hodí, že to si nemluvím sám pro sebe, ale asi teď jo. Konec videa a pak vám asi natočím úplně jako zase něco jiného, bo já to tam ty vole jedno video za den většinou natočím a to podle mě se v tom maximálně zamotám, jak to budu stříhat. Takže u příštího videa zase čau.